Rukulí vám dámy, poklona pánové, vítejte v Ušáku. Pohodlně se usaďte, právě začínáme. Tam se dá krájet energie, která je prostě hmatatelná. A to je něco, co chceš prostě zažít znova a znova. Já jsem byl extrémně houževnatý a tvrdohlavý a hladovej, takže já jsem chtěl prostě jít za tím svým cílem a prostě nechtěl jsem uhnout ani o centimetr. Pochopitelně, že ani dnes nebude chybět populární domácí úkol. To znamená, že host, který si přišel sednout do Ušáku, natočil krátké video o sobě, o tom, co ho baví, eventuálně třeba i o tom, co ho nebaví, a vy se na to video teď můžete podívat. Můj domácí úkol je takový, že vám chci ukázat, jak se připravuji na svůj speciální den. 16.6. totiž v Plzni v 17 hodin 30 minut na zimním stadionu, kde nebude led, bude tam polubovka, odehraju úplně svůj poslední zápas. A chci vám ukázat, jak se na ten zápas připravuju. Jsou tam sprinty na písku, rozhodně je tam hodně práce s balonem. Nezbytná součást je vyvážení a rozvaha mysli, kterou samozřejmě piluju na svém oblíbeném zeleném trávníku. Filipícha v Ušáku. Vítám tě, Filipe. Ahoj. Jaký je život bez házené, tedy bez té aktivní házené? Momentálně skvělý. Užívám si ten rok, takový ten po té, kdy si sedá. První půl rok jsem nechal to tělo fyzicky si odpočinout a přibral jsem. Říkají mi to kamarádi, to už je potom když přijdeš, když se vidíš po kamarádách, oni řeknou, tak od tebe bych to nečekal. Takže se mi daří v tomhle tom dobře. Nestane se ti teď to, že by ses ráno probudil a začal jsi rychle hledat a připravovat věci a pak ti teprve po chvilce dojde, jo, já už netrénuju. Vůbec, ale vůbec. Jako kdyby mi někdo řekl, chybí ti házená, tak řeknu, jo, chybí. Ale nechybí mi prostě ten sport, abych já ho musel dělat, to mi nechybí. Jsi Plzeňák. Kde se to bere v Plzni? Jednak teda výborný fotbal, výborný hokej, ale dlouhodobě skvělá házená. Pivo? To je možný, ale v tom případě já bych musel být expert na všechny sporty, které se ve Plzni provozují. Já nevím, každopádně já jsem Plzeňák, narodil jsem v Plzni, vyrostl jsem ve starém Plzenci, takže jsem takový ten starousedlý ze starého Plzence. A tam jich bylo pár v tomhle městečku malinkým, prostě jich bylo pár skvělých házenkářů, kteří se tam narodili. Pan Havlík, pan Škarvan, jsou všichni... Zámez Dukly vlastně. Přesně tak, jsou všichni ze starého Plzence, jako já. A takže nevím co tam dělá, ale každopádně ta práce v Plzni dřív, to byla házenkářská bašta. Ty si díky Plzni pochopitelně nazbíral jednak zkušenosti a jednak kvalitu a odrazil si se do světa. Já jsem byl extrémně houževnatý a tvrdohlavý a hladový, takže já jsem chtěl prostě jít za tím svým cílem a prostě nechtěl jsem uhnout ani o centimetr. Kdyby si se mě zeptal otázku, jestli bych to chtěl udělat znova, teď, jestli bych chtěl být znova mladý, tak ne, protože bych asi měl obavu z toho, jestli by dokázal naplnit znova to, co se mi vůbec přihodilo, protože jsem o tom opravdu ani nesnil. Ale samozřejmě narazil jsem prostě do zdi, protože ty rozdíly jsou obrovský a nejenom sportovní, ale potom jako mladý člověk se musí nějakým způsobem sformovat na to, aby dokázal z mladého kluka stát, dejme tomu, mladý muž, který je schopný se postarat sám o sebe. Já jsem to udělal takovou šokovou metodou, že jsem ve své podstatě šel do těch Spojených arabských emirátů a Kataru na půl roku. Tam to byl ten náraz jako šílený, protože tenkrát ještě nebyl pořádně mobily a to, takže tam jsem přijel, dostal jsem tam nějaký apartmán, který prostě vonil takovým arabským parfémem a nepřišlo mi zavazadla, kufry, prostě jsem seděl jenom s tou mojí příruční taškou a ty tady budeš půl roku prostě, jo. A házenkářsky to taky nebylo nic moc, ale... A lidsky? Protože přece jdeme to úplně jiný svět pro nás. Lidsky to bylo úplně dimenzionálně jiná kultura, to není Katar a Dubaj, jakou má známe teď. Když jsem šel potom do Švýcarska a potom do Německa, tak už to bylo prostě všechno doma.
No a to by mě právě zajímalo, co bylo rozhodující pro to vzít to takhle oklikou. To je životní schoda náhod. Prostě já jsem to takhle neplánoval, ale když přišla prostě nabídka do Kataru a tenkrát jsem byl prostě hráčem Dukly Praha a pro ně to bylo samozřejmě velmi zajímavý. Já tenkrát 20-letý kluk nebo 13-letý kluk a řekli mi, hele, můžeš jít na 3 týdny do Dubaje a prostě vyděláš si tam nějaký pěkný peníze, tak to je super dobrodružství. Prostě. Ten benefit toho, že jsem si jako poprvně vydělal házenou zajímavý peníze, byl pěkný, ale to, že to musíš tam odpracovat, takže to byl ten převrat, ten můj osobnostní, kdy jsem opravdu jakoby tu házenou dal trošku do ústraní. Jako pracoval jsem tam poctivě, ale mnohem, mnohem víc jsem pracoval na sobě. Emiráty, Katar, Švýcarsko a pak teprve ta nejlepší liga na světě. Já jsem byl moc vděčný za to, že jsem dostal tu šanci v San Galenu, který mimochodem to byla moje jakoby srdcová štace, protože tam jsem potkal kolektiv lidí, kteří opravdu do dneška jsou mými velkými kamarády a navštěvujeme se. Prostě je to prostě mi dalo přátelství na celý život. A z toho potom, z toho do Lemga, a to už jsem prostě byl hladový, to už jsem věděl, že chci ukázat, co bude. A už taky víš, že umíš? No, to jsem ještě nevěděl. To jsem ještě byl takový ten hladový floutek, který věděl, že je prostě explozivní, umí skákat, ale prostě chce ukázat. Jo. Ale to, že jsem zjistil, že to jde o krok víc, nebo o dva kroky navíc, to jsem zjistil opravdu asi až kýlu ten první rok. A když jsem tam přišel, tak si pamatuju prostě, že jsem prostě 3 týdny jenom běhal. Prostě jsem neměl šanci prostě dát gol. Prostě neměl jsem kloudnou šanci tak, jako abych se proti tým spoluhráčům, který byli prostě všichni na super úrovni, abych se vůbec jim vyrovnal. Tak musím zapojit hlavu, protože ta tě dá mnohem víc. Ta je ten konečný efekt a ten rozdíl je prostě v hlavě tady. A tam jsem prostě, asi bych řekl, že pochopil hru házenou úplně z jiné perspektivy. Rok na to přišel do Kýlu Alfred Gislason, Nokasador skončil a přišel Alfred Gislason a ve své podstatě jsme začali všichni od nuly. Prostě, no. A to jsem byl asi jakoby v těch dobrých letech nebo relativně mladší, bylo mi 26. A prostě pamatuju si tu přípravu, jsem říkal, prostě tady bych měl chcípnout, tak prostě jakoby chcípnout, tak udělám prostě pro to všechno. A mimochodem, ke Kyselsonovi, ty půjdeš teď vlastně. Ano. Takže ta spolupráce pokračuje. Ano, jako my spolu máme, musím říct, jakoby ten vztah skvělej, i když prostě musel jsem si to vydobít, protože kluka z Čech jako moc nikdo neznal a musel jsem si to prostě projít, vydobít a to jsem asi Alfredovi na mě líbilo, že jsem prostě v tomhle byl jakoby na sebe přísnej. A ta vaše spolupráce byla přínosná, řekl bych, pro obě strany, protože ty ne náhodou jsi se stal nejlepším házenkářem světa, vyhráli jste 2x Ligu mistrů a pro Gislasona jsi se stal vlastně naprosto klíčovým mužem v té době. To bylo právě na něm hezký, že každou tu sezonu on jakoby to smazal. Prostě ty tam měl jakoby svoje šuplíčky, jo, kde chtěl si samozřejmě skončit v tom horním šuplíčku, prostě kde byl prostě ty klíčoví dva hráči a pravá ruka. Po 6 týdnech dovolený si přišel do klubu, předtím ve své podstatě klíčový hráč, vyhrál titul, prostě bylo to fajn. A teď jakoby nic, prostě teď jakoby se k tobě choval, to se mi na něm líbilo, jakoby to říkal, OK, tak prostě a znova do práce. Já si ti vyzkouším. Jo, no, furt to tam je, dobrý. Házená týmový sport a to se mi na tom nejvíc líbí. Mně se nejvíc líbí na tom, když prostě přijdeš po vyhraném zápase nebo po nějakém titulu vyhraném, když přijdeš do šatny ty první momenty. A to bych přál zažít každému, protože tam se dá krájet energie, která je prostě hmatatelná. A to je něco, co chceš prostě zažít znova a znova. A já jsem měl to štěstí, že jsem měl prostě skvělý spoluhráče, kterými táhli nahoru. A potom v tom důležitém momentu jsem prostě začal prostě na sobě pracovat a přemýšlet o tom, jak bych mohl
tu svoji výkonnost zkvalitnit, ustálit, aby byla pořád víceméně stabilní, aby byl na mě skoro po každé spoleh a hlavně, aby jsme měli jako tým úspěch. Když padne slovo Kiel, tak ty mluvíš o domově. Jednak si tě získala tamní házená klub, ale mně přišlo, že i to město jako takové, jakkoliv to nám může připadat trošku divné, protože asi i v Německu bychom našli známější a krásnější města, kde je i teplej a ne tak větrno. Severoněmecký počasí, to je tak specifický, kde prostě je 300 dní v roku, prostě prší, mrholí, prostě mrholí, takový nepříjemný a vítr prostě, takže ale ty lidi mi tam přijdou prostě neuvěřitelně fajn, protože oni prostě jedou do práce na kole, ono prostě prší jako hovado, no, a oni jedou prostě na kole. No, to. Teď když to samozřejmě s tou zkušeností s Barcelonou, tam když 17 stupňů pod mrakem, tak tam by ani psa z boudy nevyhnal, prostě jak je hnusně. Takže to jsou prostě dva světy, ale víceméně tím, že Kiel mám spojen s takovými těma nejemotivnějšíma zážitkama mý kariéry. Ať už sportovní, tak svý osobního života. Obě dvě děti se mi tam narodily a to prostě spojíš s jedním místem a vždycky, když tam prostě přijedu, prší, je samozřejmě hnusně, tak mám takový ten pocit, jako znáš prostě v břiše, jo, tady to je ten místo, ten flek na světě, tady se cítím dobře. Němci dokáží ocenit, když někdo umí svoji profesi. Na to jsou oproti nám teda docela kanóni, si myslím. Takže i to pro tebe muselo být vlastně docela příjemné, že lidi ti dali najevo, jo, my tě bereme, protože umíš. 100%. To si myslím, že je ale v té naší společnosti ten největší problém. Já jsem četl nějakou studii, kde co by chtěli lidé v práci. Jestli by někdo, asi z 85% to nebyly překvapivé peníze, jak by si všichni mohli myslet, ale byla to právě takový to zadosti učinění, prostě takový to ohodnocení toho, že jsou prostě právě oni důležití. A to opravdu Němci umí, takže i ten sportovec, to postavení v té společnosti je jiný. Ono se psalo i o tom, že jedna z těch motivací do Barcelony byla i finanční, protože ty jsi špatně investoval a přece jenom Barcelona nabízela dobré peníze a ono se to rentovalo i klubu potom, v tom konečném účtování. Tak se zeptám teď vyloženě lidsky, už je to všechno v rychtiku? Už je to úplně všechno v rychtiku, takže moje rozhodnutí odejít ve své podstatě z Kielu bylo čistě pragmatické. Jako to já jsem vedl velmi férový dialog prostě se zástupcema Kielu i se zástupcema Barcelony, prostě jako otec od rodiny a co si budeme povídat, házenkáři nejsou fotbalisté, takže to si prostě člověk musí podívat co do sebe a pro svou rodinu a říct, co je pro nás důležitější a nakonec se pro mě ukázalo, že ta životní zkušenost s Barcelonou byla prostě neuvěřitelně přínosná. Tím, že potom ve své podstatě jsem prodělal 3 operace v Barceloně, tak jsem si musel sám sebe podívat do očí a říct, co teď, jako, jak já pořád chci prostě pomoct tomu týmu, takže jsem tím, že přijdu na trénink frustrovaný, prostě, že prostě nemůžu tolik skákat, že už jako to nemůžu jako dřív, takže jsem prostě říkal, OK, tak jako já chci prostě tady vyhrát s tím týmem a tým házená, tým, to je můj svět prostě, takže já jsem prostě přicházel každý trénink prostě pracovat prostě s dobrou náladou, i když jsem věděl, že to prostě mi bolí, že toto. Co mi opravdu dojelo s Barcelonou, protože já jsem jim, když jsem se s nima loučil, tak jsem jim samozřejmě říkal, že jsem za sebe zklamaný, že jsem chtěl víc, ale prostě, že jsem dal všechno, co jsem mohl. A oni naopak říkali, že jsou moc rádi, že mě měli. Kolikrát jsi byl na Messi? Jakože ještě pořád žijeme v Barceloně, tak teď jsme byli třeba, když hráli zápas proti Chelsea,
Jinak ještě bydlíme ve své prostě kousek od mesi, jo, bydlíme tak 700 metrů. Ty na rozdíl od něj by se mohl koukat přes plot. On má vysoký boh, on to má dobře zabezpečeno, aby tam se bude někdo koukal přes plot. Ale každopádně ta zkušenost v Barceloně mi dala úplně jiný rozměr, jak se dá dělat sport na profesionální úrovni. A jak si jakoby vážit těch sportovců a těch lidí, kteří tam pracují pro ten klub. Jak dlouho ses učil španělsky, respektive se zeptám, jestli pro tebe bylo lehčí naučit se anglicky, nebo španělsky, nebo německy? Španělština byla pro mě nejtěžší. Možná z toho důvodu, že už jsem tam šel ve 33 letech, už jsem byl takovej, samozřejmě, když jsi z Kýlu, kde máš postavení úplně nahoře, prostě řeč umíš, prostě si ve všech strukturách znáš všechny ty, a přijdeš prostě a musíš úplně odznovu němčinu, jako plzeňák slyšíš. Angličtinu musíš taky slyšet, ale španělština pro mě byla docela exotická. Měl jsem učitele, prostě chodil jsem tam do týdne, protože jsem se chtěl naučit, abych mohl být člen týmu. Za 3/4 roku jsem dokázal s nima komunikovat v restauraci, což je vždycky to nejde, když jsme seděli a rozuměl jsem ty vtípku malu a po roce už to bylo OK. A nejzamilovanější místo v Barceloně? Nejzamilovanější místo v Barceloně Elborn, ta část Elborn, kde to úplně svádí prostě vypnout a jenom se tak procházet těma uličkama, sednout se, dát si tam prostě sklenku červeného vína a to je opravdu část, kterou máme hrozně moc rádi. Tobě se blíží taky velká akce. Budeš se loučit. Kdy to přesně bude? Bude to teda v Plzni, to vím. Datum? 16.6. Takže když se koukáte na Ušák, tak koukejte maze do Plzně, protože se to vyplatí, protože přijdou zase velké hvězdy. Byl jsem jednou s primátorem města Plzně na takové schůzce, tam jsem mu říkal, no, že možná bych toto jsme měli, a pan primátor prostě říkal, udělejme to tady v Plzni, prostě v rodné Plzni, a začali jsme se o tom bavit nějak konkrétně, a tak já jsem ve své podstatě se Sport Investem jsem říkal, OK, zkusíme to udělat, tak a ne, přišel ten den D, kdy jsem ve své podstatě musel oslovit nějaký ty hráče, jestli by vůbec přijeli, a to jsem se trošku bál, ale ten první den, vím, že to bylo pondělí, jsem oslovil asi 30 lidí nebo 30 hráčů, nebo, a z toho 25 mi řeklo okamžitě jo, a že prostě je to pro ně velká čest, takže jsem to jsem byl opravdu dojatý z toho a vlilo mi takovou energii o toho, že ta celá kariéra, že to bylo fajn, ale tuto je mnohem víc, tuto přátelství. To je pro mě opravdu extrémně dojemné. Třeba šéf Barcelony, těch profesionálních sekcí, Xavi O'Callaghan, přijede se svou rodinou, šéf Bundesligy, a nejenom házenkáři, nejenom hráči, ale i takový to lidé. To nejsem jenom já, to je celá moje rodina, protože moje manželka, která to se mnou celý prošla, pro ně je to možná ještě horší než pro mě, takže to je pro nás hrozně dojem, hrozně moc emotivní, musím říct. Já si pamatuju svůj svatební den, kdy v podstatě jsem byl takový ten typický kluk, kdy jsem to jako nějak neřešil, vůbec jsem to nechtěl řešit. A potom, když jsem viděl v podstatě ty všechny lidi, že kolik jich přijelo jenom kvůli nám, tak mi toho jako fakt jsem měl takový pocit, který byl nepoznaný u mě. A teď si myslím, že to bude takový obdobného, že prostě kamkoliv se podívám, tak prostě bude nějaký cizinec a bude v mé rodné Plzni, půjdeme do mý oblíben hospody a budeme moct ukázat prostě tlačenku, a to, na to se opravdu těším. No, jestli jim taky dáš cucnout plzeňského piva, zvlášť těm, který na něj nejsou zvyklí, tak jim potom po ránu budeš vysvětlovat vlastně, jaký ten večer byl, protože si to moc pamatovat nebudou. Já ti na každý pád děkuji za návštěvu, přeju, ať se vydaří rozlučka, a zároveň tě varuju, protože začnu sledovat výsledky Kýlu od začátku nové sezóny. Já taky budu sledovat výsledky Kýlu. Tak ať se daří. Děkuji moc, krát za pozvání. Tohle byl doposavat poslední díl Ušáku. Pokud chcete vědět, kdo se do mého milovaného křesla ponoří příště, tak odebírejte tento kanál na YouTube. Tuto cestu bych vám doporučil tak jako tak. A taky se můžete podívat na Facebook anebo na Twitter, a jestli si chcete popovídat, tak vám nabízím hashtag Ušák Talkshow. Mějte se fajn.